Sklepní prostory pod vinařským penzionem André mají svou historii již od 60. let minulého století. Skvostem jsou původní dubové sudy o objemu 2,5 tisíce litrů. Dvojice největších sudů se pyšní objemem 4,5 tisíce litrů. Dominantou vinných sklepů je vedle barikového sklepu nádherná rotunda s perfektní akustikou. Je vhodná třeba i pro netradiční svatby. Součástí vinných sklepů jsou také privátní archivní boxy, které ocení zejména vášniví sběratelé vín. Skupina návštěvníků od 5 osob může prostory projít s prohlídkou a degustací vína od zkušeného someliéra.